Jinak s jednou hlavou dobrá. Se dvěma, no budiš. Ale se třemi, to je nevkusné. Tatínku, maminko. Je to tady. Počkejte, co drak? Co bude s princeznou? Nemůžete přece jen tak odjet. A kruci. Sláva princi Vladimírovi! Vítku, to jsou věci, co? Princ Vladimír na komoni, skvělý letos jako loni, udělal to jenom pro ni. Já ho nechci. Ty si ho musíš vzít, protože jsme dali takový slib. Ráda něco udělám, když uvidím snahu. Micimutr, pohádka České televize. V kinech od 17. listopadu. Královské slovo na to. Uvidím.